Čau čau, zdravím všechny Minecrafťáky a vítám vás u druhé série Single Player Let's Play. A rozhodl jsem se tak, protože už je jedna pětka, tak bychom si to přece mohli vyzkoušet takhle zahrát a tam tu první sérii už asi nemá cenu, že jo, protože měli jsme toho přece jenom dost vyzkoumanýho a museli bychom běhat hodně daleko, aby se nám to všechno vygenerovalo všechny ty nové věcičky. Takže asi začnu takhle od začátku. A já si pokácím ještě stromy, budu potřebovat dřevo. Tak. Tak, co mám říkat? Já nezačínám, jo už vím. Nezačínám od začátku, prostě normálně, jak by se začínat mělo, protože zkoušel jsem si to 1.5 takhle, říkám, dám si tam nějakou mapu, vyzkouším si to hrát a tady ta mapa mě zrovna chytla. Až na to, že... No, to vám řeknu dál. A tady jsem si, moc jsem za kamerou nehrál, spíš jsem... spíš jsem jenom vlastně hledal, kde bych se mohl zabydlet a tady to se mi docela líbilo, tyhle ty hory. Jsou strašně velký všude, pak jsou ještě tamhle, prostě všude. Taky různý tvary, prapodivný. A tak jsem si rozhodl, že si tady udělám branch mine. A kopal jsem takhle dolů pod sebe, že jo. Což by se nemělo. A kopal jsem si kopal, že jo. Pickaxem. Tak, dělej, rychle. No, pak jsem kopnul tady, a ne u silverfish. Tak si říkám, ty jo, našel jsem stronghold. No to by bylo fakt dobrý, protože Pedro ho našel až někde v 10. díle, že jo, abych ho našel, vlastně kdybych to natáčel jak hnedka v prvním. Takže, ale, tak mě to bylo divný, tak tady furt takhle vyskakovaly ty silverfishové, tak jsem kopal všude takhle do stran, pak jsem kopal ještě dolů, tamhle jsem našel diário. Fakt nechápu jak. Klidně vám dám seed. Škat. Stop, ještě můžete to zkusit, ještě souhradnice tady máte. A všude jsem kopal a nic. Si říkám, tak sakra, silverfishové tady byly, to snad není možný, tohle to. A pak jsem si koukal na Wikinu a tam je napsaný, že se buď to spavnou vlastně v těch šutrech, že jo, ve Strongholdu. A nebo, ale to je strašně malá pravděpodobnost, že se spavnou i v Extreme Hills. A jak můžete vidět, tak my v Extreme Hills jsme. Takže to jsem vůbec nevěděl, jo. Tak, jdeme nahoru a uděláme si železný krumpáč. Protože kamenem diamanty a zlato nevykopeme. Takže jak dlouho natáčím? Jo, 3 minutky. Jsem si to teďka ty okna tak umístil, abych viděl v tom Audacity, jak dlouho natáčím. Protože když se kouknu normálně ve Windowsech na čas, tak to jako nevím, že jo. Jsem se nekoukal, kdy jsem začal natáčet a takže krumpáč. Mám akorát 3 železa, tak. Vidíte moc toho, kam to dávám, kam to dávám. Jsem zvyklý mít prostě ten crafting table vždycky takhle nahoře. Si ho dám dolů a pak takhle magořím, no. Tak, to si můžem dát. Tam třeba, no. To je jedno. Vidíte, moc toho nemám, to mám jenom z toho kopání, ty jsi si pár toho vypálil. A jinak už první novinka. Potkal jsem zombíka, začal hořet, chytnul se mě a začal jsem hořet taky, takže tohle to je docela jako hustý. Jsem si myslel, že to třeba, jsem si zkoušel dávat obtížnost na easy a stejnak prostě chytnete, i ty skeletoni jsou teďka jako docela dost krutý. Takže jako bacha na ně, jo. Potřebuji na tento železný. Což mi přijde jako... Ale to se mně moc nelíbí, no, že jsou takhle jako... To už před tím updatem mě štvali. Před tou 1.5. A ještě teďka, tyjo, to je... Kolik pak jich? 4? Co? Kdybychom jich měli 8, tak to by bylo krásný. Ještě redstone, no. To budou jenom 4, já bych potřeboval ještě jeden. Ach jo. Určitě můžete slyšet, jsem si nechal hrát písničky, snad vás to rušit nebude, ale slyším, že mě to docela ruší. Že to docela nahlas. No stejně, jo.
to má nějak blbě udělaný, prostě. Máte na měněř o to víc, než když chodíte, prostě, než ty zvuky ze hry. Tak, co dál? Já vůbec nemám nic připraveného, jsem si říkal, že to budu hrát jen tak, že si nebudu nic připravovat. Tak si to půjdeme asi vypálit. Tak, a pak bychom si mohli někdy udělat... Jo, koukal jsem včera na Petra a měl tam mrtě dobrou farmu, prostě plně automatickou, na ty pumpkiny. To jste určitě viděli. To bych si taky mohl někdy takhle udělat. A my nemáme... Jo, máme. Xenon 2, snad to bude stačit. To bych nemusel, tyho goldy. Mohl jít hledat to železo. To si uklidím, to nepotřebujeme. Dřevo taky. Tak jsem že bychom zafajtili. Co? Enderman. To je někdo naštvaný. Pojď, pojď. S tě nebojím. Co? To tady můžu spomnout. No po co mi ti nic neudělá? Ne, nechtě, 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 já nemám postel, vole. Padej, padej, ne, to jsem nechtěl, promiň, že jsem se na tebe koukal. Se mě nepovedlo do prkínka, šef blbej. Ne, ne! Ježišmarja, nech mě, nech mě, nech! No, skvělý, teď to budu hledat, tak aspoň víte, kde jsem se spavnul. Tak rychle jdeme, mám tam strašně cenné věci, ty jo. Ještě, že jsem se ty diamanty vyhodil. No, tak to je dobrý. A ne, skeletoni a creepři. Sakra, proč v noci? Proč v noci? Proč jsem tak blbej? Proč? A to půjdu pěkně dlouho, ty jo, bych řekl. Já bych řekl, že tak, tak hoďku. No. Štípej se. Jinak už mám Optifine. Stáhnu. Chce to nějaký takový... Ještě jako s chybama. Tak, tudy myslím, že jsem šel. Tak. To je někdy byly ty hory, ty. Ne, pavouk ne, pavouk ne. Když jsem byl v poušti. Nekrýpruji a jsem se na to nekouk. A kostě. Plav, plav. Tak. Jo, jo, tady jsem šel, tady jsem vlastně šel. Já jsem hledal vesnici, anebo chrám. Našel jsem chrám. Ani nevím to. Já jsem hrál několik map, tam to se mě nelíbilo, takže jsem si založil nový. Nevím, jestli tady jsem našel ten... Alebo možná, že ani ne, tyjo. Jsem nenašel ten chrám. To ne, no. Bych měl jinak diamanty. Proč tam jsem našel dva diamanty? Takže jdeme. A mám souřadnice. Takže, jo, jsme blízko. Ne. Aha. Tak... X máme blízko, to by mělo být minus 312. Ale Z by mělo být 326. Takže. Nejdřív X. Pak Z. Tak. Proč mám tak málo ramek tam daný k tomu? Tak jsem běžel asi špatně. A tamhle pomlátíme ještě krávy. Tak. Není. Dík. Aspoň budeme mít kůži. Čtyři štěny začneme chcípat. Střehnula. Dík. No jo, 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 jo. Tak. Víme to co? Jo, to nám bude stačit snad.
Takže 312 minus je x. Tak a já to dám do plusu, potřebuji do minusu. Takže někde tady tudy. Ty jo. Teďka nevím, co vystřihnu a co nechám. A uvidíme, já se na to zkouknu. Já to zkouknu, nebo se na to kouknu, ne, já se na to zkouknu. Ha. Tak našel jsem je, nebo... To je jiný chrám, tyjo. Já si opíšu souřadnice. A třeba by tam mohly být diamanty, tak se kouknem sem, no. Takže x je minus 173 a z je 1195. Musím kouknout teďka nebo až v druhém díle, co? Co? Aha. Proč ten chod je vždycky zastavený? Půjdem se sem kouknout až ve druhém díle a teďka takhle to. Půjdu domů, anebo ne. Nebo půjdu domů za kamerou a když teďka nemám žádný ty. Žádný nástroj nemám. Takže bych si tam musel domlátit rukou. A to se mi fakt nechce. Tak, skákej, skákej, panduláku. No, ty jo, ale jak jsem se sem dostal, ty jo. Aha, to jsem šel. Tak běžíme, běžíme zpátky, ty jo. Jo, to určitě střihnu tohle to. Jo, ty jo, a to přeskočil, no tak to je hustý. Tak, po ledu to nám bude rychlejc. Už zase začíná být tma asi nejspíš, co? Jo, ty jo. Dobře, já. Už tak skáču. Ty jo, tak jsem nešel tu, jak jsem šel úplně na druhou stranu. Jo, tak tamhle ta pouště by to byla. Tady je pouště, ty jo. A tam v té by mohla být i vesnice, teda. A byl jsem tady na té poušti. Těžko říci. A to je teda 326, takže... Ještě běžet můžeme, ještě, tak to využijem. Skáčem, skáčem rychle. Tyjo, dva dny tady takhle hopskám. A už nemůžu skákat. Takhle to vezmeme všikma. Tak skáčeme na to. Možná, že si vezmeme ještě ten sugar. Sugar cane, ne sugar. Proč skáču hůr? Tak kudy, kudy. Tak, vyskáčem, rozhlídnem se a... tak to je drsný. A tady jsem už nevže byl. Zomboň. Duš. Zejni. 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 Aaaa, creepře! Zejni. Pustí, tam je ta studna. By měla být blízko vesnice, ne? Nebo ne, já nevím. No tak cípni, no hurá. Ježiš, to je doba. Ne, já jsem se na tebe nekousil se. Nebo jo? Hoho, další, no to zna není možný. Tak tenhle díl je dobrý, tyjo. Tak kdybych to nenatáčel, tak to snad ani neobjevím. Tak dobrý. Tak tady máme další a já si to pauznu, jo, a opíšu si další souřadnice.
To bude dobrý, to tak příští díl se vydáme prozkoumat tady ty chrámy. Psat minus 278 a Z 705. No a ještě skeletoni, tak ty mi scházeli. Kudy, kudy, kudy. A vypadá to, že znova umřu. Nechte mě pomůžci. Prosím, já už chci ty hory. Že by? Ne. Ještě ne. Ach jo. Ach jo. Tyjo, že jsem tady ten chrám nenašel vůbec. Tak jsem šel asi po blbé části pouště. Ano. Tím to bude. A zombíko nechně? Ne, ne, ne. Hlavně nekousat. Já nejsem dobrý. Tak, tady už vidíme náznak nějakých těch hor. Tak, a jdu správně. Co? Jo, už jsme tam měli být. Tak. Prosím, ať... To je vončo. Tak, skeletony tady jsou. Ty nechceme. Ovečky, to moc bych si mohl namlátit, abych si mohl konečně udělat postel. Dík. Ještě, že jde to tak snadno zabít. Ještě tebe. Mám zájem. Zjím krabičku. Ovečko. Jsi krabička. Tak, mám tři blbly, super. Nech mě, nech mě. Úchylé. Nechrč. Tak. Tak co, už tam budem? Jo, to je ono, už to poznávám. A creeper! Hustý, tady si uděláme takový... Jo. Obepadl nám scapling. A tady je nám to vyrostlo. Je, tady to svítí, už to tady poznávám. Je, tamhle jsem chcípnul. A ještě tam jsou věci. Věci, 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 věci. Díky. Ne, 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 no ještě chcípnu, ne, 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 pane bože, ne, oh, jsme doma, tyjo, a to tady zastavím, takže si uděláme rychle postel, rychle dřevo. Kam rychle, proč to dám tak pomalu? Tak, čtyři to nám stačí. Tak. A, to tam nech. Tak. A ještě se najíme jabko. Mám šíp v hlavě. Yes, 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 yes. Až spat se. A tím bych to asi ukončil. Příští díl se vydáme teda prozkoumat ty chrámy. Tak to byl ty jo, pěkný fail díl. No, schoř v pekle! Tak. Tak jo, já to ukončím, doufám, že se vám tenhle díl líbil a... nech mě. A uvidíme se teda u druhého dílu single player, let's play, druhý série. Tak jo, díky za shlídnutí a mějte se. Čau čau.